Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr. A ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude hodně o boji s dezinformacemi poté o situaci ve Velké Británii, o Prague Pride. Dále vám nabídnu statistiku medailí ze skončené olympiády. Budu se také věnovat poplatkům u dlouhodobého investičního produktu a pak samozřejmě klasické rubriky, jako je dvojí metr a zajímavé komentáře ze sociálních sítích. Jdeme na to. No a začnu tím, co vlastně běželo v médiích celý minulý týden. Takzvaný boj s dezinformacemi a slova pana plukovníka Foltína. Dostaneme se i k tomu, kolik to všechno bude stát daňové poplatníky, protože se to vlastně v této chvíli zatím nedozvíme, což je také, takový zajímavý aspekt. Tak, nejprve vládní koordinátor strategické komunikace, pan plukovník Otakar Foltín, na nějaké akci, Nazval naše spoluobčany zombíky a dokonce svině, a je potřeba vybudovat mezi nimi a zbytkem společnosti hluboký příkop. To mluví o nějakých pěti procentech. To jsou asi ti, kteří jedou čistě ruský narrativ. Spadnou tam ale i ti, kteří mají prostě na věci jiný názor. Takže to není čistě ruský narrativ, ale je to, že asi slouží. Nezavíněně, nebo já nevím jak, řekněme ruským pohledům. Jsou to ti jako ruští trolové a podobně. No prostě jinými slovy, myslím si, že bohužel pan Plukovník prostě nezačal úplně šťastně těmito výroky, všechny ty vtipy na vojáky, tak v jeho případě teďka budou oprávněné, budou realitou. On tím schazuje tu, tu pozici. Mimochodem, to je strategická komunikace. To mě teda zajímalo, co dělá ten, ten orgán, který je u ministerstva vnitra, který bojuje proti hybridním hrozbám. Tam je to podle mě o těch dezinformacích. Tady je to o strategické komunikaci vlády. A na to on neodpověděl. On zatím stačil jakoby pozorážet řadu lidí, mimo jiné i daňových poplatníků, kteří se podílejí na jeho platu a platu jeho... Jeho týmu. Tím se dostávám tady k druhému odkazu. Ten první byl z Echa24, který právě popisoval ten jeho výrok o těch sviních. Ten druhý je z časopisu To, který se snažil zjistit, kolik to vlastně všechno bude stát a jestli zjistí zaprvé ty náklady, platy, jména. Tak jména řadových členů se údajně nedozvíme, protože to úřad vlády odmítl s odkazem na ochranu osobních údajů a argumentoval obavami o jejich bezpečnost. Stejně tak se nedozvíme ty náklady. V této chvíli to vypadá, v roce 2024 leden až červen činili 1,5 milionu. Do budoucna to vypadá, že ten roční výdaj na 13 zaměstnanců při zachování stejných průměrných nákladů na osobu bude vycházet kolem 10 milionů korun. Jo, takže, takže takhle je potřeba to nějakým způsobem zjišťovat. Je to teda zajímavé, že to je strategická komunikace, ale moc strategicky se pan plukovník nechová ani, ani moc nekomunikuje, abych tak řekl. Jo? Protože buď něco tají, anebo někoho, nebo někoho uráží. Tady mám pro vás připomínku, jak vlastně tenhle ten boj, fungoval za této vlády boj proti dezinformacím a strategické komunikace. A jak to vlastně dopadlo? Tak to máte tady ten první tu infografiku a print screen. Novým vládním zmocencem pro oblast médií se stal Michal Klíma. Později článek byl jsem vytížen strategickou komunikací. Teď se chci vrátit ke své práci, říká vládní zmocněnec a poslední Michal Klíma jako vládní zmocněnec skončí s plánem proti dezinformacím neúspěl. Druhá věc a druhou infografiku, kde se vlastně liší je, oba pánové, je, jestli to je politická nebo nepolitická funkce. Politická nebo úřednická. Tak, Michal Klíma ještě v březnu 2023 říkal, tohle je funkce při vládě, má to politické aspekty, ve vládě se neřeší věci hlavně podle funkčnosti, ale politických zájmů proti tomu Otakar Foltín na konci května řekl, jde o úřednickou, nikoli v politickou pozici. Takže tady je vidět, že oni se, oni se neschodnou, neschodnou, ani v tomto. Takže já jsem zvědav, jak to bude pokračovat. Já se tomuto tématu budu ještě dneska věnovat v nějakých dalších rubrikách, protože je to docela, docela, docela klíčové. To znamená schrnuto, podtrženo ta komunikace, co je to ta strategická komunikace, jsem se od pana plukovníka do posud nedozvěděl. Víme, kde je potřeba podle něho prohloubit příkopy, kdo je svině. Nevíme, kolik to všechno bude stát, nevíme, kdo tam bude pracovat a víme, že to nebylo na základě výběrového řízení. Tak, to, že to není jenom u nás, mě trošičku uklidňuje, protože vlastně podobně to Jednostranné informace vidíme například v té situaci, která byla a nebo vznikla ve Velké Británii, kdy poté vraždě těch tří dětí začaly být protesty. Ano, na začátku tam byla nějaká dezinformace, že to byl migrant, což se později ukázalo, že to není pravda. Nicméně, nicméně výsledkem je tohle všechno výsledek toho, že ta migrace obecně i ve Velké Británii, ale i v jiných zemích, jak si ukážeme potom v další rubrice, tak je nezvládnutá. Nezvládnutá. Tady vidíte odkazy, že později vznikly, byly svolány protesty proti rasismu. To je tenhle ten článek. Poté, a tady už to začíná být zajímavý, že britská vláda schválila 3 miliardy korun na ochranu muslimů. Přesně 117 milionů liber. Tak, co mě na tom zaujalo, proč já tady vlastně o tom hovořím, je to, že vlastně to informování je jednostrané. Já říkám od začátku, že demonstrovat, protestovat, manifestovat je možné, patří to k demokracii, proti vládě, zejména vždycky, bez ohledu na to, kdo vládne ale že to nesmí přerůst v násilí. Musím zaklepat, že u nás všechny ty demonstrace e, takové e, jsou, to znamená, že tam není to násilí, nehážou se e, ty molotovy koktejly, nenapadá se policie, nezapalují se auta a tak dále a tak dále. A já jsem tady kolikrát řekl, že tato vláda na to hřeší, že si stěžuje na ty demonstrace, dávají jim různé ty nálepky, to, jsou, to je ten ruský narrativ, ruští trolové a tak dále. A nevážíme si toho. Naproti tomu ve Velké Británii to už teďka jakoby přesáhlo tu míru. Problém je v tom, že to přesáhlo míru ze strany všech. Ze strany těch, kteří protestovali a vlastně se nechali nachytat na nějakou dezinformaci toho, kdo byl tedy vrah těch tří dětí na straně jedný, jakkoliv rozumím tomu, že jim došla trpělivost, protože a tam ta situace se zhoršuje, řekněme, posledních pět let. Ale tak i na straně těch muslimů, kteří do těch ulic vyšli taky a začali napadat ty Brity. A co mě tam vadí, a je to vlastně takový dvojí metr, že vlastně se ukazuje jenom, jenom ty násilné demonstrace těch jedních. A těch druhých na ty se neupozorňuje. Takže tady se vlastně dají peníze na ochranu muslimů, ale nejsou tady peníze třeba na ochranu, dobře, vezmu, aby to nebyly Britové, třeba Židů, protože teďka v Evropě, vzhledem k tomu konfliktu v pásmu Gazy, jsou hodně ty protižidovské nálady. A zrovna ve Velké Británii tam hodně protestují a mají velkou podporu, má velkou podporu Hamas. A já jsem si nevšiml, že by britská vláda dala peníze na, na ochranu, na ochranu Židů. Takže tady jsem našel, že si to nevšímám jenom já, takové obrázky, které vlastně znázorňují tu situaci. První je obráz, obrázek, neříkám, že to je vtip, který je rozložen do tří těch podobrázků, kde v jednom vlastně je to pohled jako novináře, který na protesty Black Lives Matter říká, že to je mírový protest, u toho druhého, na, na, který je vlastně pro Palestínu, že to je o diverzitě. No a pak, když je to ten poslední obrázek, to je ten, co tam drží tu britskou vlajku, tak řekne, to jsou ty pravičáci, teroristi, ultrapravice a tak dále a tak dále. Druhý takový obrázek je fotka vlastně, která znázorňuje ten, ten posun v tom pojímání těch pojmů. Ultrapravice, eh, jo, eh, radikální pravice a podobně. Z roku 1980 to jsou ti hajlující skinheadi a v, u toho druhého 2024 je to jako klasická rodina eh, ze vším všude. Je to určitě nacázka, ale ono to jako k tomu, k tomu směřuje. Takže tolik velká Británie. Teďka Prague Pride. No, já bych tady o tom normálně nehovořil. Minulý týden, minulý týden proběhla celý týden Prague Pride a na konci byl i ten pochod. Kdyby Kdyby se tam zase neobjevily takové zvláštnosti, které vlastně s tou původní myšlenkou, tentokrát to bylo o rodině, rodina byla to základní slovo, tak kdyby to nekontaminovalo, abych tak řekl. První je plakát. Proč na Prague Pride organizujeme palestinský blok? Osadnický kolonialismus a queer osvobození nejsou kompatibilní. Já už jsem se zeptal, dostal jsem odpověď, jestli je kompatibilní queer osvobození a Palestína. Jestli v Palestíně mohou být, žít, fungovat ekvér osoby. No, tak to je ten první plakát. No a pak jsem e, dostal fotky, také, které moc v těch mass -médích. neuvidíte, kdo všechno, co šel e, nad, v tom pochodu, a to mě teda fakt zarazilo. Tak tady nejdřív někdo nese, e, nese e, takový e, ne, billboard, e, nápis Volnost, Lásce, Trhu. To znamená vlastně proti tomu základnímu směřování, jako je volný trh, kapitalismus, tam kam my směřujeme. Tam ne, to asi v tom případě se vracíme před rokem 89. Druhý obrázek, Imperium padne, Solidarita zvítězí. Třetí, to jsou vlajky Palestíny, podpora Palestíně. Pak mi ještě někdo reagoval na, na Twitteru, na Xku, že tam někdo byl, kdo podporoval, měl duhovou vlajku a zároveň podporoval stát Izrael. No a na něj ty ostatní jakoby plivali, byli na něj agresivní. Tak, tak, to mě moc jako k toleranci, rodina, toleranci, to mě moc nepřijde, že to je tolerantní přístup. Takže tolik vizualizace toho, co proběhlo minulý týden. Poslední téma, výsledky našich sportovců na olympiádě, která skončila v neděli. Máme pět medailí, tři zlaté, dvě bronzové při porovnání s olympiádou v Tokiu, kde jí bylo 11, tak je to propad. Tam bylo tenkrát 4 zlaté, 4 stříbrné, 3 bronzové. Kdybych se choval jako někteří vládní představitelé, tak bych dal takovou tu připitomělý, takovýto připitomělý srovnání. Za babiše 11 medailí, za Fiali 5. Jo, já, to, já to neudělám vy máte pocit, že tohle jako by se nikdy nestalo. Tak já právě, že protože ty všechny ty věci sleduju, ukládám si je a připomínám, když to se stane opačně, tak to tady pro vás mám. Že bych klidně tohle to mohl udělat a bylo by to jednak jedný. Proč? Protože když se podíváme do minulosti, do nedaleké minulosti, rok a půl starý tweet, šéf a komunikace Petra Fialy Václava Smolky. Tady ho máte. Hokejové medaile za čtyři roky vlády Andreje Babiše 0. Hokejové medaile za rok vlády Petra Fialy 3. Takže vidíte, že takové ty jakoby ha, ha, ha vtipná srovnání, že tady proběhla. Teď by se to klidně mohlo obrátit jako bumerang, já to ale neudělám. Ale tady vidíte, že všechno, když to se uloží a zanecháváme elektronickou stopu všichni, tak všechno se nakonec může proti těm vtipálkům obrátit. Tak, my jdeme na ochranu spotřebitele a na ty zmíněné poplatky. Léto, ve znamení osvěty, pokračuju, tentokrát oblast poplatků u takzvaného DIPu, dlouhodobý investiční produkt. Opakování matka modrosti, já už jsem vám tam o tom tady něco říkal, ale teď se s ním opravdu roztrh pytel před tím varováním, takže je vidět, že skutečně si toho všímají i novináři. Tady první článek, seznam zprávy, spoření na stáří, ČNB upozorňuje na rizika vysokých poplatků. Jde o ty tzv. předplacené poplatky, které se zpravidla týkají pravidelných investic, například do podílových fondů a jsou vybírány na začátku investičního období. To mi připomíná to IJP, investiční životní pojištění. Já jsem předtím let s tím varoval, protože my jsme ty poplatky, ať jsem na to upozornil a navrhoval, jsem to nezastropovali. Tak to je první článek. Druhý článek, echo 24, opět připomínka a varování ze strany ČNB že v případě státem nastaveného produktu existuje řada skrytých úskalí a poplatků a lidé si mají všechny tyhle ty věci ověřit a nechat spočítat a ukázat, než se k něčemu vůbec zaváží. Poslední příklad je přímo z dneška. Já to točím v pondělí 12. srpna dlouhodobý z, Lidový, z, lidových novin, takzvaný dlouhodobý investiční produkt, má být důležitým nástrojem lidí pro vylepšení jejich finanční situace ve stáří. Nicméně vstoupil takzvaně na nepřipravenou půdu. Já jsem předtím ale varoval. Česká národní banka, která z pozice regulátora finančního trhu dohlíží na firmy podnikající v oboru investování, nedávno vydala upozornění, v němž varuje lidi před unáleným přistoupením na předplacené poplatky. Takže to je třetí odkaz. Čtvrtý se týká, nebo čtvrtý jsem si tady pro vás připravil přímo toho varování, to je dokonce z června a víte, že já jsem o tom tady už jednou hovořil, varování České národní banky pro retailové investory, to pro spotřebitele. Tady máte vyjmenované všechny ty poplatky, které teoreticky mohou nastat. Vstupní, výstupní, poplatek za převod, transakční poplatky, poplatky za měnové konverze, průběžné poplatky, výkonnostní poplatky, success fee, různé poplatky manažerské, poplatky za vedení účtu, finanční poradenství, zprávu portfolia a tak dále. Takže za mě opakující se, opaku, opakující se situace s IŽP, investiční životní pojištění, a teďka zase nekritizuju to jako generál po bitvě. Já jsem předtím varoval, když jsme tohle to schvalovali. Jo? Nikdo mě neposlouchal a teď to tady máme znovu. Aspoň mě potěšilo, že vůči tomu ze strany občanů, spotřebitelů chladný přístup zatím. Takže já doufám, že ten chladný přístup z hlediska toho, že si mají ti lidé všechny ty věci verifikovat a ptát se na to. Takže znova, ptejte se na všechny náklady DIPu dlouhodobého investičního produktu. Všechny, všechny ty poplatky, nechte si to písemně ideálně, písemně si to nechte e, spočítat, aby to nebyla jedna paní povídala, jo, že vám někdo řekl ústně, ale ty poplatky měly být takovéto výše a ty děti dotiční to popřou. Tak a my jdeme na politickou hyperkorektnost. A zase, aby se to krásně propojilo, ty jednotlivé rubriky, tak dneska jsem se v té politické hyperkorektnosti zaměřil na hodnocení migrace, která podle mě se úplně vymkla v rámci Evropské unie kontrole. Tady mám pro vás nějaký výběr článků, který vyšel a to si troufám říct, že je jenom vlastně jakoby malé procento toho, co se skutečně odehrává. To je to, co už se asi nedá popřít, zapřít a to, co se dostane do médií. To je taková ta takzvaná špička ledovce. Tak to rychle projedeme, když se podíváte. Ten první článek z novinek se týká dramatického nárůstu kriminality Maročanů a Tunisanů. Pak tam máte i takovou tabulku, trestné činy Tunisanu a srovnání mezi roky 2019 a 2023, kde máte ty obrovské nárůsty v procentech. To samé u Maročanů. Vražda zabití o nárůst o 288% u, Maročanů. druhý příklad je článek opět z novinek. kolín nad Rýnem terorizují dětské gingy přistěhovalců teď, o co tam jde, za bílého dne bez jakékoliv skrupuly okrádají náhodné kolem jdoucí. Taktika většinou 12 až 18 letých nezletilých uprchlíků bez doprovodu je proradná a jejich oběti jsou bezmocné. Článek si pak můžete, můžete přečíst. Třetí příklad, Echo 24 a situace ve Švédsku, která se dříve pišnila tím, že tam byla ta kriminalita docela nízká. Ale teďka zavádí bezpečnostní zóny kvůli migrantským gengům Zvažuje dokonce snížení věku, trestní odpovědnosti. Opět tam máte nějakou statistiku úmrtí, vražd a podobně. Poslední příklad: zase se Echo 24, sednáctiletý Syřan ve, ve, ve Stuttgartu, eh, zabil nebo vrazil nůž. Eh, někomu a uprchl. Muže středního věku těžce zranil a utekl. útok se odehrál mezi prodejnou zmrzliny a optikou na pěší zóně, kde dobou bylo dokonce mnoho lidí. No, politicky korektní je to, že se vlastně o tom moc doteďka nemluvilo. Teď, když už to opravdu přesáhlo tu míru, tak už se o tom začíná debatovat, jakkoliv to furt někdo začne jakoby spochybňovat, začíná spochybňovat, furt to jako neutralizuje, že, že to je jinak, a že to bylo takhle vždycky a tak dále. Poslední vlastně takový text mám tady z dnes a ten se týká právě těch nepokojů ve Velké Británii, čímž navazuju na to, o čem jsem mluvil v tom prvním tématu. A tam mě zaujala, zaujala slova politologa Matěje Trávníčka, který dodal, že britská vládě, britské vládě chybí určitá empatie k těm nespokojeným občanům. To je to, o čem já jsem hovořil. To znamená, tam byly nějaké protesty a když ty protesty začnou být násilné a začnou pronásledovat třeba ty muslimy, tak já s tím nesouhlasím. Ale nesouhlasím s tím oběma směry. Stejně tak, jako když ti muslimové začnou pronásledovat ty, ty brity. Jo? Ale v té Velké Británii najednou se začaly pronásledovat dokonce i za nějaké, nějaké tweety a posty na, na sociálních sítích jenom ty Brity a ty, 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 u těch muslimů se to právě relativizuje. Dokonce, jak jsem řekl, se schválili nějaké prostředky prostředky pro jejich ochranu. No a tady ten politolog právě říká, že chybí empatie k těm nespokojeným občanům, Protože to, co jsem vám tady řekl předtím, všechny ty příklady nárůstů kriminality, která se týká Německa, Švédska, prostě všech těch zemí, v Belgii, v Holandsku to nebude, jiné to samé ve Velké Británii, tak on právě řekl a v té souvislosti zmiňuje dvojí metr. Tak to tady nemůže chybět. Vidíme tady nejen tvrdý zásah proti těmto protestům, ale i v minulosti vůči nenásilným výstupům ze strany pravice. To znamená, že i vůči nenásilným. Protestům. Na druhé straně, tady pak ale máme různé protesty levice nebo etnických menšin, které jsou více méně tolerovány. To je to, o čem já tady hovořím. To znamená, že když to bude takhle, například schromáždění na, za svobodnou gazu, zaznívající věci, které bychom mohli považovat za výzvu ke genocidě židů, tak nechali britskou policii úplně v klidu. To znamená, je tam ten dvojí metr přístupu k tomu. Takže tady ta situace se potom může ještě zhoršit a navidně je podle mě ta politická hyperkorektnost. Takže já to tady zmiňu a budu to i nadále sledovat. A my jdeme na dvojí metr. Mám tady pro vás přímo ukázkový dvojí metr. Jedna kauza, stejná kauza, stejné médium, přesto odlišný přístup k tvorbě titulku. V jednom případě se Stranická příslušnost napíše, v druhém případě nikoliv. O co jde? Jde o tu kauzu, kde byl obviněn starosta, respektive primátor Chomutova Hrabáč za hnutí Ano. Mimochodem, hnutí Ano ho hned stahlo z kandidátky a vyloučí ho z hnutí Ano. To je vlastně to, co my můžeme maximálně udělat. Rychle, jasně, zřetelně, transparentně. No a teď se podívejte, to mám tady pro vás ty print screeny. Obviněný starosta Hrabáč v hnutí ano je 10 let, předtím vedl supermarket. Vedle toho Karlovarský radní Petr Bursík je na seznamu obviněných. V tom, případě, v tom prvním případě všichni vědí neoddiskutovatelně, že primátor nebo starosta, ale já mám pocit, že primátor Hrabáč je za ano. V tom druhém to, že Petr Bursík je za ODS, najdete až v popisku pod tou fotografií. Karlovarský radní pro dopravu Petr Bursík. Závorce ODS. Ale není to v tom titulku. A všichni víme, že to je ta zkratka. Ten titulek eh, eh, prodává, ten titulek informuje. Spousta lidí si přečte titulek také proto, když ta kauza vyjela, tak ačkoliv cokoliv jsem já napsal, tak mi ti lidé dali print screen titulku a řekli, jestli se k tomu nevyjádřím. A v tom titulku, když je ano, no tak je to spojené s ano. Když tam e, tu stranickou příslušnost vynecháte, no tak je to nějaký Petr Bursík. Asi každý z nás nezná radního pro dopravu Karlovarského. Jo? To prostě to je, přece, to je přece evidentní. Takže tady máte krásný dvojí metr. E, docela mě zajímalo, jak tohle to někdo odůvodní, že to není dvojí přístup k téže věci. Prostě buď a zase, já jsem připraven na cokoliv. Buď tam ta stranická příslušnost bude vždycky, nebo nikdy. A pak bude až v tom, v tom textu. Já s tím nemám problém ani, ani, v jednom případ, ani v jednom z těch případů. Ale není možné, že v jednom ta stranická příslušnost je a v druhém je jenom to jméno. A ta stranická příslušnost se objeví až teprve v textu. Takže dvojí metr a my jdeme na poslední rubriku. zajímavé komentáře ze sociálních sítí a zase propojení s tématem v první rubrice boj, takzvaně boj s dezinformacemi, strategická komunikace, plukovník Foltín. Tady mám první komentář ad nakládání s penězi daňových poplatníků, už jsem o tom hovořil, to je ta strategická komunikace, krásně to popsal Walter Kraft. Daňoví poplatníci si budou platit úředníky, kteří daňovým poplatníkům budou říkat, co si mají myslet, avšak jména úředníků se daňoví poplatníci nedozvíjí, protože by to úředníky mohlo poškodit v očích daňových poplatníků. Odkaz France Kafky stále žije. Ano, ta taková ta absurdita je, tady já jsem to na začátku vlastně popisoval, že součástí boje s dezinformacemi by měla být i nějaká transparentnost těch, kteří zatím budou. A my vlastně nevíme, kolik to bude stát ani kdo to bude všechno dělat. Takže když to někdo dělá anonymně, tak sám zase nemá. není žádná kontrola. Takže tohle je opravdu zvláštní přístup k tomu. Eh, druhá záležitost k tomuto tématu je. Deník to napsal, Facebook českému podnikateli Zbyňku Paserovi zablokoval 16 let starý profil s 11 tisíci přáteli za to, že sdílel příspěvek o tom, jak vládní propagandista Foltín občanům nadává do svíní. Tak jsem si potom rozklikl ten článek a tam se píše o tom, že skutečně ten projev Pana plukovníka, když ho někdo začal sdílet, tak vydržel na profilu 10 až 30 vteřin. To snad není možné, než ho Facebook smazal. Existuje tedy přímé propojení českých cenzorů s Facebookem, který maže články a zprávy nebo celé profily, nebo, nebo ne? To je opravdu jakoby velmi, velmi zvláštní. Pak je tam print screen toho pozastavení e, účtu. Na odvolání máte 180 dnů, to vidíte v tom odkazu toho článku. Takže to je zajímavá věc. Druhý, druhý takový zajímavý komentář, to mě zaujalo, Ivan Pilip se vrací k výsledkům voleb ve Venezuele, přidává k tomu infografiku těch výsledků a zaujalo mě tam to vlastně k čemu došel s falšováním výsledku voleb v Venezuele má i komický rozměr. Režimem ovládaný Národní volební výbor se tak soustředil na úpravu poměru hlasů mezi Madurem a Gonzálezem, že zveřejnil výsledek s celkovým součtem hlasů, včetně těch dalších kandidátů, kteří mají kolem 4%, kde to celkově bylo v součtu 109,2% hlasů. Takže taková jakoby zábavná věc. K tomu si dovolím takovou poznámku, že doufám, že k tomuhle tomu nedojde u nás, když tak teďka měníme, je taky módní měnit ten volební zákon, korespondenční volba. Jo, aby tam nebylo víc než 100% hlasů oprávněných voličů. No, než se s vámi rozloučím, tak něco trochu veselého nakonec. Když už jsem tady mluvil o té olympiádě, zase se nám to krásně Propojím, tak jsem na sociálních sítích objevil tenhle ten tweet s tou fotkou jako o nejnudnější práci vůbec. A to je ten, vlastně ten záchranář, nebo záchranářka, jak ho tam vidíte na té fotce u toho plaveckého bazénu mezi těmi nejlepšími plavci. Jo? Tak tam je, i přesto tam je povinně tam je nějaký ten záchranář. Takže je taková, bych to nazval, nejnudnější činnost. Jo? není to jenom o poslouchání projevu politiků nás, jako v médiích, ale jak vidíte, nejnudnější činnost nebo práce je být záchranářem mezi nejlepšími plavci světa. E, jenom přidávám kontext, ta fotka je z Olympiády z Rio de Janeiro 2016, tak doufám, že i takový záchranář byl teďka v Paříži v roce 2024. Tím se s vámi loučím, připomínám, že i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé a opět za týden na viděnou a naslyšenou.